Tak jak jsem avizoval před přestávkou, druhá část bude vyplněna v zásadě dvěma díly, když to tak řeknu. První bude představení jednotlivých strategických linií SL1 až SL4, jak vyplývá z těch příspěvků před přestávkou, a také konkrétním opatřením, které externí expertní skupina navrhuje jako prostředky a cesty, jejichž prostřednictvím můžeme dosáhnout dvou stanovených cílů, jak vám byly před přestávkou představeny. První vystupující bude pan profesor Jakub Fischer, který bude prezentovat čtvrtou strategickou linii, aby se to dobře pamatovalo, s názvem Zvýšení financování a zajištění jeho stability. Tím nechceme samozřejmě naznačit, že přeci jenom ty peníze jsou nejdůležitější, ale pan profesor má také nějaké akademické povinnosti, pokud jsem dobře informován, a musí být zpátky na své univerzitě, přesně na zasedání vědecké rady. Takže pane děkane, máte slovo a prosím, abyste odprezentoval SL4. Dobré poledne, vážené dámy, vážení pánové. Jak říká klasik, oběd je takovým dělítkem, takovým milníkem, rozděluje den na dvě části, kdy v té první bojujeme s hladem a v té druhé bojujeme s únavou, tak já věřím, že ten odpolední boj zvládneme a pokusím se vás po hmotném občerstvení trochu občerstvit i duševně. Jak už říkal pan státní tajemník, mým cílem je prezentovat strategickou linii 4. Ty důvody, proč je ta strategická linie 4 na tom prvním místě, skutečně nejsou vzletné, ale jsou ryze prozaické a už byly vysvětleny. A pusťme se. Pusťme se do toho. Co je cílem té strategické linie? Já to řeknu na začátku a potom během dalšího povídání vysvětlím, proč jsme to tam napsali a proč si za tím stojíme. Ten cíl je na jedné straně skromný, na druhé straně neskromný, to posuďte sami. Cílem je zvýšit financování na úroveň průměru zemí OECD, jestli je to hodně nebo jestli je to málo v tom horizontu 2030, to ponechávám na vás. Na druhé straně se domnívám, že ten cíl je realistický. Arnošt Veselý, když tady prezentoval ten úvod té celé strategie, tak říkal, že cíle, které jsme tam napsali jako naše skupina, takže jsou realistické a já si myslím, že je realistické navýšit financování na průměr zemí OECD. Považuji to za nezbytné. Považuji to za nezbytné, protože jsem přesvědčený a data tomu napovídají, data to potvrzují, že vzdělání je jedním z klíčových faktorů socioekonomického rozvoje této společnosti. Zdůrazňuji nejenom ekonomického, ale i socioekonomického, protože vzdělání je jedním z hlavních faktorů polarizace české společnosti. O tom nechci mluvit víc do hloubky, protože když tady sedí Dan Prokop, tak si to netroufám. Ale když to propojíme ještě s tou reprodukcí vzdělanostních nerovností, o které tady hovořil ve své předchozí přednášce před obědem, tak tuhle tu situaci považuji společensky za dost nezdravou, skoro až nebezpečnou. Takže pokud by se podařilo se domluvit, že vzdělání je tím klíčovým faktorem a zasluhuje podpořit, tak si myslím, že těch pár desítek miliard, které k tomu průměru zemí OECD chybějí, takže se podaří najít. Není jediným cílem v rámci této strategické linie přidat peníze. Cílem je také lépe je zacílit, to znamená provést změny struktury způsobu financování směrem k cílené podpoře strategických priorit a potřeb a zajistit transparentnost, stabilitu a předvídatelnost pro všechny úrovně řízení vzdělávacího systému. Ty odrážky 2 a 3 jsou stejně důležité, možná důležitější než ta odrážka 1. K čemu to povede, to vám vysvětlí mí vzácní kolegové z expertní skupiny v rámci těch strategických linií 1, 2 a 3. Myšlenka, proč je ta strategická linie až čtvrtá, je ta, že vlastně říkáme, co chceme dělat, jak toho chceme dosáhnout a pak říkáme, že to bude něco stát a to, co to bude stát, tak je vlastně na konci a zakončuje to celkovou linii té strategie. Když se na to podíváme číselně, z dat OECD Education at a Glance 2019 za rok 2016 vidíme, že v průměru země OECD vydávali 5% svého hrubého domácího produktu na vzdělávání, my jsme vydávali 3,5%.
Když se na to podíváme jinak, podíváme se na podíl výdajů na vzdělávání staženém k podílu celkových vládních výdajů. V průměru zemí OECD je to necelých 11%, u nás je to necelých 8%. K čemu to kromě jiného, zdůrazňuji kromě jiného, vede? Když se podíváme na srovnání průměrných a mediánových mest a platů, vysvětlím, rozlišujeme takzvanou mzdovou sféru a platovou sféru v závislosti na tom, jestli jste odměňováni mzdou nebo platem, zjednodušeně řečeno, jestli pracujete v soukromém nebo ve veřejném sektoru. Vysoké školy patří v tomto schématu do mzdové sféry, takže porovnáváme mzdu učitele s průměrným zaměstnancem ve mzdové sféře, který dosáhl vysoké školy, a vidíme, že učitel na vysoké škole pobírá v průměru méně než člověk, kterého ta vysoká škola připravuje a který potom jde do praxe. Když se podíváme na regionální školství, to znamená mateřské, základní, střední a další školy, tak vidíme, tak ho srovnáváme s průměrným zaměstnancem, který dosáhl vysokoškolského vzdělání a pracuje ve veřejné sféře. To znamená, my nesrovnáváme učitele s člověkem, který pracuje v soukromé sféře, ale srovnáváme učitele s člověkem, který dosáhl vysoké školy a šel pracovat pro stát na jinou pozici. A vidíme, že průměrný zaměstnanec s vysokou školou má necelých 45 tisíc, zatímco učitel v regionálním školství jenom něco přes 35 tisíc. Takže asi o pětinu méně. Prosím, porovnávejte to spíš relativně než absolutně, protože to číslo je celkovým výdělkem, zahrnuje všechny příplatky, odměny, náhrady za dovolenou, čili je to všechno, co proteče mzdovou účtárnou. Taková kontrolní otázka, kolegové z naší skupiny už ji znají. Zamysleme se nad tím, jaký je rozdíl mezi profesionálním hráčem Národní basketbalové ligy v Americe a učitelem v českém vzdělávacím systému. Možná si vzpomenete, když česká basketbalová reprezentace dosáhla toho mimořádného úspěchu před několika měsíci a diskutovalo se o mzdě Tomáše Satoranského v té lize, která je pohádkově vysoká. A on vysvětloval, že pro něj nejsou důležité ty peníze, aby je měl, že jemu by stačilo míň, ale že pro něj je to ohodnocení té prestiže. Protože v NBA vaše mzda vysoce je skorelovaná s vaší prestiží. Když se podíváme na učitele v českém vzdělávacím systému a podíváme se na červnové výsledky šetření Centra pro výzkum veřejného mínění, které sledovalo prestiž jednotlivých povolání, tak na prvním místě byl lékař, na druhém místě byl vědec, na třetím místě zdravotní sestra a pak na čtvrtém a pátém místě jsou učitelé na vysoké a základní škole. Potom o něco hodně dál je ministr a pak někde úplně hluboko dole je poslanec. Takže když se na to podíváme, prosím, to není jako konkrétní ministr, to je průměrně ta pozice. Když se potom podíváme na to, jak... Když se potom podíváme, jak je to s těmi platy, tak vidíme, že je tady hrubý nepoměr. Tady je jenom takové kvantilové minimum, to není ani tak pro vás, protože vy v této místnosti to znáte, to je jenom vlastně návod, jak číst grafy pro ty, kteří si tu prezentaci potom někde najdou na internetu. Můžeme se podívat na srovnání distribuce platů ve vybraných kategoriích. Těch prvních šest sloupečků jsou učitelé na různých typech škol, potom ten předposlední sloupeček jsou pracovníci s vysokoškolským vzděláním, kteří pracují v platové sféře, a potom ten úplně pravý sloupeček je platová sféra celkem. Čili vidíme, že učitelé zaostávají nejenom v průměru, ale zaostávají i v mediánu a zaostávají třeba v horním kvartilu. Pokud se podíváme na srovnání v čase, to znamená srovnání meziročně 2017-18, tak vidíme, že ty nůžky se příliš nepřivírají. Celkem v platové sféře došlo ke zvýšení průměrného výdělku, průměrného platu o 10% a kousek, lidé s vysokoškolským vzděláním taky 10% a kousek a učitelé na jednotlivých pozicích, tak ten růst je někde mezi 11 a 14 v průměru kolem 12%, takže ten rozdíl vlastně, o který učitelé přesáhli ostatní pracovníky, tak je jenom kolem 1 až 2 procentních bodů. Takže ty rozdíly, které jsem ukazoval na tom předchozím slajdu, se příliš nepřivírají. Nicméně,
Abych nemluvil jenom o té celkové výši, pojďme se podívat na diferenciaci. Rád bych zdůraznil, že tenhle ten slide jsem sem nepřidal pod vlivem včerejších událostí a těch dnů, které k tomu předcházely. Tenhle ten snímek jsem prezentoval už na kulatém stole ke strategické linii v červnu. V červenci jsme ho zveřejnili a všichni relevantní aktéři si myslím, že ho mají a že s ním nějakým způsobem pracují. Když se podíváme na mzdu učitelů vysokých škol, vidíme, že tam mimořádně nízký podíl je tvořen základní mzdou, to znamená tarifem, a naopak výrazně větší část je tvořena odměnami, příplatky a náhradami za dovolenou. Můžete si to srovnat s mzdou dalších osob, které dosáhly vysokoškolského vzdělání a pracují ve mzdové sféře. Zatímco když se podíváte na plat učitelů v regionálním školství, tak vidíte, že tam naopak většinu tvoří tarif, 70% tarifní mzda, 13% odměny příplatky, 17% náhrady, a můžete si to porovnat s platem, zase je to veřejná sféra vůči veřejné, s platem osob s vysokoškolským vzděláním, kteří tedy pracují ve státním sektoru, kde ten podíl odměn příplatků je vyšší. Když se na to podíváme graficky, tak zase těch prvních 6 sloupečků jsou učitelé na jednotlivých pozicích, pak jsou osoby s vysokoškolským vzděláním, které pracují ve veřejné sféře, a pak je tam veřejná sféra celkem přes všechny dosažené stupně vzdělání. Takže vidíte, že v těch učitelských pozicích ta složka tarifní je výrazně vyšší než v těch ostatních pozicích ve veřejné sféře. Jo? Zdůrazňuji, že to srovnávám s veřejnou sférou, nikoli se soukromou, kde jsou ty podíly ještě trochu jiné. Konec konců, když k tomu, abych to trochu odlehčil, přidám osobní vzpomínku, tak já jsem před mnoha lety začal svoji pedagogickou kariéru, takže jsem nikoli snad z mladické nerozvážnosti, ale určitě s mladickou nerozvážností učil na základní škole. A protože jsem se tam snažil dělat něco málo navíc, a tehdy jsem už učil na vysoké škole, kde jsem se snažil taky dělat něco navíc, a viděl jsem, jak se to projevuje v té netarifní složce mzdy, a tahle ta nivelizace vlastně přetrvává do dnes. Dan Prokop se na mě usmívá, protože on ke mně chodil do třídy, on je mým žákem. Myslím, že se poved. K čemu to celé vede? Vidíme, že v České republice je 43% učitelů v primárním a sekundárním vzdělávání starších 50 let, přičemž v zemích OECD je tento podíl zhruba o 10% nižší, takže učitelská populace nám trochu stárne. OECD nám konec konců ve své loňské zprávě i trochu naznačila, proč, a naznačila to poměrně explicitně. Když takhle chodím a povídám o tom, jak je potřeba do školství přidat, tak dostávám poměrně racionální a správnou otázku, kde na to vzít. Takže kde na to vzít? Vždycky říkají, no tak vy říkáte, že se dává pod průměr, že u nás 3,5, v OECD 5, tak kde se teda utrácí moc? Tak má to dvě odpovědi. Za prvé, přerozdělujeme málo. To prosím neříkám jako zastánce zvýšení daní, to bych nerad, abyste si toto z toho odnesli. Nevynáším tady normativní soudy o tom, že by se měla zvýšit daňová zátěž, ale čistě deskriptivně říkám, že prostě jestliže u nás přerozdělujeme 39% HDP, v Unii 46% a třeba v blízkém Rakousku 49%, tak pak se těch průměrných podílů k HDP těžko dosahuje. To je potřeba říct korektně. Druhá věc je, že se můžeme podívat na strukturu vládních výdajů podle funkcí, je to takzvaná klasifikace COFOG, a vidíme, že u nás se výrazně víc dává na ten řádek 4 ekonomické záležitosti, 5,7 proti 4,0. Ekonomické záležitosti. Asi si kladete otázku, co to je, tak pojďme o jeden stupeň třídění dál. Pojďme se podívat, kde tam jsou ty hlavní příčiny. A ty dva hlavní řádky, ve kterých tedy vydáváme více oproti zemím Evropské unie, tak je jednak řádek doprava, EU 1,9, Česká republika 3,2. Pokud se ptáte, kde je to vidět, tak se ptáte správně, já se ptám taky. A ta druhá část je v palivech a energetice, kde tedy my vydáváme 1% HDP a v průměru v EU se vydává jenom žádná celá 3. Pokud tady se ptáte, kde je to vidět, tak to vidíte, když se podíváte po našich polích, jedete českými luhy a háji a díváte se tam na ty solární panílky, tak nemalá část je tady v tom. Tak, já vám děkuju za pozornost a předám slovo dalším řečníkům a zároveň se omluvím. Děkuju.
Já moc děkuji panu děkanovi a teď už to zkusíme vzít po pořadě. Strategickou linii proměna obsahu a způsobu vzdělávání, která budí od začátku, skoro bych řekl, ne snad největší, ale zásadní zájem, nyní představí pan ředitel Radko Sáblík právě společně s panem Danielem Prokopem. Takže poprosím. Dobrý den, děkuji za slovo. Prvně bych chtěl poděkovat mnohým z vás, protože včera, než jsem sem šel, tak jsem ještě změřil, kolik jsem si vytiskl těch e-mailů a těch zpráv, které jsem dostal, bylo to 24 cm, takhle, jak si to zkuste pak dát. Ty věci, já za to moc děkuji, snažil jsem se to, pokud možno všechno nějakým způsobem posuzovat a vím, že tam byly určité lobbystické zájmy, ale snažil jsem se tam z toho vzít to, co by bylo pro tu strategii podstatné. Takže za to všem děkuji a předpokládám, že ta komunikace bude dále pokračovat. Tady jsou naznačené ty jednotlivé strategie. Já to samozřejmě číst nebudu, aby jsme nedělali to, co kritizujeme v těch školách, že vlastně někteří kantoři tam přečítají studentům skripta nebo učebnice, ale zkusím pár věcí udělat. A pomůžu si tím člověkem, který o tom školství, o něm stále mluvíme, ale mnozí, myslím, že už zapomněli, co říkal. Takže toto podle mě je docela významný citát, který je 400 let starý, a možná, že kdybychom se víc zabývali naší vlastní historií, tak ani nebudeme muset koukat do toho bajného Finska. Co tam říká? Kdyby učitelé, že je potřeba to řešit tak, aby učitelé méně učili a žáci se více naučili. A to je podle mě velmi důležitá věc, se kterou vlastně by naše strategie, nebo ta strategická linie jedna měla pracovat. A pak samozřejmě také, aby to nebyl tam ten křik a pocit ošklivosti a tak dále. A vědomí marné práce, což na to narazíme. Druhým je samozřejmě pak citace, která se týká konkrétních učitelů. A tady samozřejmě je to opět o tom přístupu toho učitele k těm studentům, které nebere jenom jako objekt vzdělávání, ale i jako vlastně partnery v tom vzdělávání. A poslední, který jsem si ještě půjčil, souvisí se strašně důležitou věcí, na kterou zapomínáme, a to je vnitřní motivací. To znamená, že ve chvíli, kdy, a to známe sami, když nás někdo bude do něčeho příliš tlačit, tak pravděpodobně pocítíme určitý odpor tu činnost vykonávat. Takže možná takový základní, to, co nás vedlo v té strategii, mohou být i tyto citáty pana Komenského. Samozřejmě, že co se týká toho vzdělávání, už o tom mluvil pan profesor Veselý, tak se samozřejmě mění společnost, mění se podmínky a je nutný tedy podle našich názorů reagovat na tento vývoj. My říkáme pro 21. století a trošku zapomínáme, že už jedna pětina toho 21. století je pryč a ještě se zase tolik toho nezměnilo. Nicméně ty technologie, které se rozvíjejí opravdu velmi dynamicky, nás brzo k tomu dotlačí. Můžeme před nimi utíkat, můžeme se jich obávat, ale prostě nakonec neutečeme a budou ovlivňovat náš život. Tady podstatná věc už taky zazněla od pana profesora Veselého, on samozřejmě ten cíl a ty linie přibližují, je to oblast informací. Mimochodem i ten pan Komenský říkal taky jednou citátu, že nevěř všemu, co se ti předkládá, ale všechno si ověřuj, což je teda něco jako kritické myšlení. Takže tady samozřejmě už je otázka, jak směrem k těm studentům a žákům v základních školách a na středních přistupovat, protože oni těch informací mají podstatně více, než jsme jich měli my, dokonce jich mají tolik, že se v nich neorientují. Pak je další věc, že ta frontální výuka, kterou stále ve značné míře praktikujeme, je značně neefektivní. Zkoumají to po celém světě a docházejí k různým závěrům od 2% do 15%, ale kdybychom připustili těch 15%, tak když si vezmeme, že 4 roky něco do těch studentů hustíme
a po půl roce potom, co opustí školu, si z toho pamatují, dejme tomu kolem 15%, tak i to je dosti tragická efektivita. Takže a další věc, pokud nepracují s tou informací více než 6x, tak vlastně v tu chvíli se ukládá pouze ve krátkodobé paměti, a protože mozek je asi nejchytřejší počítač zatím na světě, tak také tu vyhodnotí, že ta informace asi není tak podstatná, když už jsme se jí 3 roky nezabývali, takže se to před tou maturitou musíte naučit ještě jednou a naposledy. Pak samozřejmě s tím obsahem souvisí, že existuje spousta metod, které se v různé míře v různých školách vyskytují, nicméně stále ještě v menším poměru, než bychom asi si představovali. Důraz na diferenciaci výuky, individualizaci a kooperaci je podle mého názoru velmi důležitý a opět tam na to není takový důraz nebo prostor. A podstatný, co a nejdůležitější je, aby ty studenti nebo žáci, ty informace, které jim nakonec předkládáme nebo se kterými s nimi pracujeme, aby je pochopili. Nikoliv, že se je naučí nazpaměť, ale aby je byli schopni pochopit a aplikovat. No a pak je tam ten pojem naučit se učit. Když se někde zeptám, co to znamená se učit, tak mě většinou začnou vymenovávat různé postupy, jak se připravovat, jakými prostě mimo pomůckami se připravit na nějaké zkoušení a něco si zapamatovat. Ale vůbec si nevědomují, že umět se učit je úplně o něčem jiném, že to je o tom naučit se novým věcem na základě toho, co již umím, a to na ten důraz se na to neklade. Samozřejmě, aby toto, co jsem teď vyjmenoval, a to si se tady většina shodne, že by to bylo dobré, tak je potřeba, aby se na to vytvořil prostor. A já osobně tady zastávám poměrně v tomhle chvíli asi radikální názor, aby se prostě ten obsah té látky, kterou předáváme těm studentům, redukoval na 50%. Neříkám, že to musí být ve všech předmětech, ale říkám, že to by mělo být ten obsah, který prostě těm studentům během těch x let, co chodí, nebo těm žákům na těch základních školách předáváme, aby se to zredukovalo. Aby se tam vytáhlo to podstatné se procvičovalo, opakovalo a učilo se aplikovat, a případně tam byl prostor pro tu individualizaci výuky, diferenciaci, projektovou výuku a všechny další metody, které můžeme použít. Shodli jsme se, že ten systém RVP není ve své podstatě špatný, byť byl nepochopen a na mnohých školách, jak nám i sami říkali během těch konferencí, se to nevyužívá, ty možnosti, které má. Stejně tak, jako by navrhujeme zůstávaly ty školní vzdělávací programy, ale tady navrhujeme daleko vyšší podporu pro ty školy, pokud ji budou chtít využít. A stále tam vždycky přemýšlíme o tom, aby zůstával prostor pro ty školy, které si s tím budou chtít pracovat. Navíc by tam mělo podle nás být přidána předmětová kurikula, to znamená, že bychom ty věci, které jsou tam dány v tom kompetenčním rámci, byly potom vlastně aplikovány do konkrétních předmětů, ale zase toto by už bylo dobrovolné, stejně jako v současném pojetí to, co se týká klasické výuky, tak je vlastně doporučená, nikoliv nařízená v tom RVP. Takže by tady byla možnost dobrovolně využívat, kdo by chtěl, ty předmětová kurikula. Shodli jsme se samozřejmě se všemi, že významná potřeba, a to prosím bylo na všech těch různých konferencích, a tam bylo několika desítkách, na tom se shodli všichni, že je potřeba výrazným způsobem redukovat. Pak je další věc, co bylo pomoc při tvorbě ŠVP, ale na druhou stranu zabránit tomu, aby ty školy, které jsou tvořivé, které si dělají s vlastní materiály a jsou schopny využívat ty výhody, které tento systém má, tak aby nebyly v žádném případě omezovány tím dokumentem. No, pak je tady celá kapitola moderních technologií, mluví se o tom v různých věcech, digitalizace a podobně. Myslím si, že by bylo na čase, abychom přestali vytvářet různé strategie digitální Česko a dalších věcí a začali to skutečně aplikovat v tom školství. A především
A to je nejpodstatnější. Neučili ty lidi, ať už jsou to učitelé, nebo studenti, nebo žáci, jak ovládat konkrétní program nebo konkrétní zařízení, ale učili je, jak je využít vhodně. Jak je vhodně využít pro zlepšení toho výukového procesu, pro to, aby se z toho mohli učit a tak dále. Studenti mi do té prezentace přidali tam dole 3 obrázky, který, ten první by měl být symbolem pro internet věcí, ten druhý pro různé cloudové služby a to třetí je pro rozšířenou realitu. Dá se dá ve školách dělat i třeba pomocí mobilních aplikací, mobilních telefonů. Takže to je samozřejmě důležité. A taky je potřeba si uvědomit, že Word, Excel a PowerPoint už dávno není informatika a pokud se toto vyučí a vydává za informatiku, tak je to trošku už mimo mísu. Samozřejmě, že další oblastí je, jak ty studenty hodnotit. Opět to tu padlo, že by to mělo samozřejmě být propojeno s tím cílem, který ta strategie říká. Nikoliv, abychom my psali strategii tak, jak jsou připraveny různé zkoušky a tak dále. Takže tady v tu chvíli je jednoznačně potřeba se zaměřit na ten obsah, ať už jsou to přijímací zkoušky na střední školu, maturity, ale i přijímací zkoušky na vysokou školu, případně nějaké testy, které nám mají zhodnotit, jak jsou na tom ty studenti v nějaké určité době svého studia. A samozřejmě, že tady už je otázka, že nejlépe se zkoumají samozřejmě okamžité znalosti, takže to nejjednodušší je takto ty testy pojmout, ale tak by to být nemělo. A jinak tam tady samozřejmě, co je naším cílem? Naším cílem samozřejmě jsou chytří lidé, nikoliv nějaké stroje, které jsme naučili, některé postupy a pak jsme rádi, že to opakují. Tady s tím spojený je nastavit vyvážený poměr v té výuce pro znalosti, dovednosti, postoje a hodnoty, přičemž nikdo neříká, aby ty žáci a studenti neměli žádné znalosti. Ale pokud my chceme, aby nějaké znalosti měli, aby si je zapamatovali dlouhodobě, musíme jim udělat prostor, aby si to mohli zapamatovat. Když je zahltíme novými a novými informacemi, tak je logické, že si to nemůžou dlouhodobě pamatovat, protože nejsou nafukovací a informací stále přibývá a když nic neškrtneme a budeme stále jenom přibývat, tak toho budou mít stále méně a méně. A pak je samozřejmě druhá věc ještě, co se týká učitele, jehož pozice se v tom systému mění, protože on byl vždycky ten předkladatel a za ním se chodilo, byl ten moudrý v tom městě nebo na té vesnici, který všechno věděl, ale v současné době už se některé informace dozvíme pár kliknutími, ale dozvíme se něco, s čímž neumíme pracovat, protože nám unikají souvislosti a nemáme ten pořádný základ, na kterém bychom stavěli. Pak tam samozřejmě dalších věcí, co se týká třeba maturit a s tím spojených státních maturit, tak u českého jazyka jsme proto, aby se významným způsobem podporoval výuka těch kompetencí a pár z nich jsem tam vyjmenoval, nebo těch dovedností, které by měly mít a to je ty, které budou dlouhodobě potřebovat. Každý, kdo dělal maturitu z češtiny, což asi jsme tu dělali všichni, tak si tak nějak uvědomíme, kolik z toho, co jsme tam měli, jsme skutečně v životě potřebovali a co všechno nám pak chybělo, co jsme se vůbec na té střední škole neučili, čím jsme se nezabývali. Další u matematiky je to opět směr, který by měl být kladen směrem k té pochopení problému, umět ty problémy řešit, hledat varianty řešení a také potom ty varianty uplatnit, to znamená aplikovat tam ty naše dovednosti a rozhodně ne se učit nazpaměť postupy, jak je tomu doposud. A to ukazují i ty výsledky, které jsou v různých srovnáváních, že když přijdou složitější úlohy, naši tam už zaostávají. Co se týká maturity, ještě navrhujeme tam celoroční práci, která by byla obhajována před maturitní komisí, přičemž téma by si mohli studenti volit. Šlo by přednostně o skupinovou práci a to už existuje u těch maturit u odborných školách. O tom něco vím, protože vlastně ten koncept jsem vytvářel, já tam ten grant a konzultant před mnoha lety
ještě než to bylo v tom zákoně, teď je tam oponent a vedoucí práce. Další pak tam mám ještě otázku portfolia. Myslím si, že vytváření portfolia u studentů, který by mohlo se hodnotit jak při jednání s sociálními partnery, tak i třeba v přijímacím řízení, je důležité z toho důvodu, abychom podporovali jejich aktivitu, abychom ukazovali, že je to dobré, a samozřejmě dá se to pak využívat v jejím životě. Kariérové poradenství, tam jsme říkali, že by bylo dobré, kdyby to kariérové poradenství bylo uděláno systémově, zapracováno a především pak sloužilo pro ty žáky a pro ty rodiče. Celoživotní vzdělávání, že nutností, o tom asi nebude nikdo pochybovat, jsou různé formy dalšího neformálního vzdělávání, musí se to sladit a vzájemně podporovat. Opět tady je nutno přizpůsobit tomu výuku, protože ty absolventi budou muset umět se učit, takže my potřebujeme už na těch školách, aby jsme učili ty studenty a žáky se učit a nikoliv jenom biflovat. Samozřejmě toto platí pro odborné předměty, odborné školy pak budou samozřejmě muset v té implementaci být nějakým způsobem probrány a vytvořen koncept, který bude to odborné školství do toho zahrnovat. Jenom připomínám, že i tam bude muset dojít k určitým nebo výrazným revizím, protože jestliže někdo v současnosti vychovává na konkrétní pracovní pozici, opravdu páchá na tom absolventovi zločin, protože ten potřebuje mít kreativní dovednosti, potřebuje být schopen měnit pracovní pozice a podobně. Stejně tak je důležité podporovat podnikavost. My jsme si zvykli, že studenty vedeme k tomu, že jsou to budoucí vykořisťovaní zaměstnanci, ale proč by nemohli oni dávat práci, proč by bychom je nemohli tímhle směrem od začátku vychovávat už jako žáky. A samozřejmě vést je k tomu od malička. No a pak tady samozřejmě u studentů žádat po nich a i po těch žácích, aby měli osobní zodpovědnost větší, aby přijali zodpovědnost za své vzdělávání. Individualizace, strašně důležitá věc, která tam je, a dávat těm studentům větší, nebo i žákům větší důvěru, čímž na ně ale taky budeme klást větší zodpovědnost. Co se týká učitelů, tak tam samozřejmě musí být, a řekneme si to na rovinu, jestli tato strategie bude nebo nebude úspěšná, rozhodnou nakonec vždy a pouze ředitelé a učitelé. Na těch konkrétních školách se rozhodne, jestli ta strategie bude úspěšná nebo ne. Pokud to veřejnost nepřijme a většinově se to nebude praktikovat, tak si český člověk, ať už je to ředitel nebo učitel, najde prostor, jak tu strategii naplnit v uvozovkách, ale ve skutečnosti mnoho nezměnit. Naopak, pokud to přijme za své, tak to teprve bude potom mít ten efekt. A s tím souvisí nutnost podpory učitelů a ředitelů, což by už měla být navazující pak prezentace. Děkuji. Dobrý den, já kolegu Sáblíka doplním s kapitolou SL1C, což je specifická část té strategické linie 1, kterou najdete na straně 33 a dále, která se týká opatření pro zajištění rovného přístupu ke vzdělávání. My koukáme sem, protože tady to není vidět, takže mi omluvte, že vám nekoukám do očí. My jsme tam identifikovali nějakých jako 9 oblastí, které jsou nutné zlepšit pro zajištění nebo snížení nerovností přístupu ke kvalitnímu vzdělávání. Řada věcí samozřejmě jakoby nutných je rozmístěna do těch dalších strategických linií, protože bez těch 40 miliard navíc, o kterých mluvil Jakub Fischer, se to asi neobejde. Bez věcí, o kterých mluvili moji kolegové, nebo pan doktor Sábek, se to taky neobejde, takže tohle je výběr opatření, které jsou specifické pro tu oblast SC2. První věc je proměna způsobu vzdělávání k rozvoji potenciálu všech žáků. Přelecení karikula, o kterém mluvil pan doktor Sáblík, není problém jenom z hlediska jako toho, co se naučí, ale z toho, že vede k omezenosti
možností vzdělávat heterogenní kolektivy, individualizovat výuku, zaměřit se víc na procvičování, upevňování znalostí, prostě omezuje vzdělávání kolektivů, kde jsou děti s jiným sociálním zázemím, a jedno z našich doporučení je omezit tu karikulum i tímto směrem, umožnit vyšší individualizaci výuky, aby docházelo k naplňování potenciálu žáků na těch standardních školách s heterogenními kolektivy. Posílení pedagogických kapacit, tam jakoby cílíme na to, že problém není jenom nedostatek učitelů obecně a hrozící nedostatek budoucnosti, ale také regionální nerovnosti v tom nedostatku učitelů, protože víte, že v Karlovarském kraji je 12,5% učitelů bez kvalifikace, v některých školách dokonce i převládají, takže ty opatření se musí zaměřit taky na specifická opatření pro ty kraje a pro naplnění toho pedagogického sboru kvalitního v rámci těch krajů. Takže jsou tam některé finanční a nefinanční zmiňované. Oblast 3, ta je nejkontroverznější, vždycky se všimnou média, ale v podstatě je to takový jakoby střední, je to taková, není to ta cihla, od které se asi dá začít, a to je omezení vnější diferenciace a problém víceletých gymnázií. V tom textu je plně docela jakoby seriózně popsaný výhody i nevýhody víceletých gymnázií a té diferenciace od výhod, mezi kterými je samozřejmě možnost volby pro část rodičů aspirujících, po nevýhody, mezi kterými je pokles profesního optimismu učitelů na těch školách zbytkových, pokles aspirací dětí na zbytkových školách v okresech nebo v městech, kde je ten odchod opravdu velký. Vlastně ten pull efekt, že rodiče už argumentují i tím, že očekávají, že odejde hodně dětí a ten druhý stupeň se zhorší, proto oni odchází, že to není jako primární motivace, ta kvalita, kterou oni pociťují, ale předpokládaná kvalita díky těm odchodům, takový ten pull efekt, který to vytváří. Ale ta pracovní skupina se shodla, že klíčovým krokem je posílení kvality, individualizace výuky a možnosti vzdělávat heterogenní kolektivy na druhém stupni základních škol. A zároveň do roku 2030 nějaká regulace těch víceletých gymnázií, aby se směřovaly spíš blíže k tomu původnímu účelu, což je vzdělávání pro 5 až 10% mimořádně talentovaných dětí a orientace na to, aby tam byla přidaná pedagogická hodnota, protože víte, asi znáte ty předběžné závěry z Klausu, že to lepší vzdělávání na řadě těch víceletých gymnázií se nerealizuje díky přidané pedagogické hodnotě, ale díky selekci dětí, že tam nikdo nebrzdí, ale bifluje se tam úplně stejně, akorát to vlastně nikdo nebrzdí prostě. Jo. Takže zaměřit se na tohle. V podstatě, aby potom roku 2030 už nebyl takový tlak na jejich existenci a mohli se dělat další kroky. Oblast číslo 4 jsou opatření, které směřují k omezení těch mikroregionálních tlaků na vyčleňování dětí z nějakých etnických, národnostních skupin do jednotlivých škol. A tam se věnujeme záta a posílení předškolního vzdělávání, posílení jakoby podpory administrativní a metodické, ale kontroly práci pedagogických psychologických poraden, nějakou monitoring práce se spádovostí a metodický finanční podpory škol, do kterých ty znevýhodnění studenti chodí. Jsou tam diskutovány formy nějakého indexovaného financování, metodické podpory, která by těm školám mohla pomoci. Oblast číslo 5 je posílení předškolního vzdělávání, a omlouvám se, že to tady jmenuju, ale v té oblasti je zásadní, že se soustředíme ne na povinný předškolní rok, ale na zavedení a výrazné posílení programů účastního předškolního vzdělávání pro děti ze sociálně znevýhodněném prostředí, které začíná ideálně ve 3 letech a má dostatečnou kvalitu. A cílí teda na výrazně menší část populace s výrazně vyššími a specifickými prostředky odstraňuje ty bariéry. Další, oblast číslo 6 a 7 je trošku podobná, tak ji řeknu dohromady. Ale myslíme si, že ty řešení je jasné, že nejsou jenom na školství. To školství prostě všechno nevyřeší. Nevyřeší všechny ty zátěže, které jsou regionálně specifické, nevyřeší problémy v bydlení, které se podle nestabilita, nekvalita bydlení se projevuje do vzdělávacích výsledků. Nevyřeší rozvody a její dopady, nevyřeší domácí násilí a její dopady. Musí prostě dojít k výraznému posílení mezirezortní spolupráce a case managementu, péči o ty rodiny, provázení různýma částma toho systému, aby se omezili od zdravotního po psychologii, přes sociální systém, aby se omezili ty dopady ve vzdělávání, protože samozřejmě chtít po učitelích, aby všechno tohle vyřešili, je iluzorní.
Čehož se týká i oblast 7, která se vlastně týká poslední kapacit na řešení těch problémů, poslední kapacit na podpůrných profesí a zjednodušení financování těch podpůrných profesí, aby nebyly financovány přes 8 až 15, ideálně 8 až 15 prostě nějakých dotačních programů, které tvoří velkou nestabilitu a obrovskou administrativní zátěž pro ředitele, aby se vytvořil systém jednoduššího a stabilnějšího financování těch podpůrných profesí od školních psychologů po speciální pedagogy a další podpůrné profese. A je tam taky část, která se týká asistentů pedagoga a posílení jejich vzdělávání a metodiky práce s nimi, aby ta jejich práce, nebo ta pozice nebyla naplňována jenom formálně, ale i jakoby s efektivním dopadem pro ty děti. Oblast číslo 8, a to je předposlední, se zaměřuje na odstraňování bariér. Protože ty bariéry jsou ekonomické, ať už jsou to obědy zdarma nebo další náklady vzdělávání, nebo jsou v dopravě, která ty bariéry v dopravě vedou k neúčasti v mateřské školce, škole a volbě neoptimálního středoškolského studia podle jakoby dostupnosti regionální, který potom vede k vyšší neúspěšnosti v tom středoškolském studiu. Takže to je oblast číslo 8 a poslední. A teďka jsem to přeskočil trošku dále, tak to se omlouvám. Musím odklikat zpátky. Tak, to byla poslední oblast, tak jsem vám řekl 9, ale je jich 8, špatně jsem to spočítal. Musíme posílit tu matematickou gramotnost, to je takový závěr. Takže myslíme si, že kdybychom investovali část těch 40 miliard, které chybí v tom školství a určitě tam přijdou, anebo i část těch peněz využívali efektivněji a s menší administrativní náročností do těchto 8 typů opatření, tak se nerovnosti vzdělávání a přístupu k kvalitnímu vzdělávání výrazně sníží. Díky. Jenom moc děkuju panu magistru Prokopovi dneska už za jeho druhé vystoupení a jako zlatá nit se vine v těch všech vystoupeních slovo učitel, ředitel, pedagogický pracovník, pracovník ve vzdělávání a tak je logické, že po té první linii přichází jen druhá a to je podpora učitelů, ředitelů a dalších pracovníků ve vzdělávání. A poprosím paní profesorku Stuchlíkovou. Tak děkuji za slovo. A dobrý den, dámy a pánové. Já jsem tady byla člověkem, který měl na starosti tu druhou strategickou linii a ráda bych ji stručně představila. Už tady zaznělo, že jsme slovo ředitel, učitel, další pedagogičtí pracovníci, psycholog, speciální pedagog a tak dále. To už tady zaznělo mnohokrát. A zároveň uvidíte, že i já se budu odkazovat na slova mých předřečníků. Jestliže mám jednoduše shrnout tu klíčovou myšlenku tahleté druhé strategické linie, tak si musíme říci, že pokud má někdo dosahovat těch cílů, tak to nebude systém jako celek, nebude to ministerstvo školství a bohužel to nebude ani jeden jediný učitel, ale bude to škola. Škola, která by měla pracovat jako učící se organizace, která dokáže reagovat na proměny ve vzdělávání a uskutečnit je a která také dovede reagovat na to, pokud u jejich žáků se začínají objevovat podmínky, které je nějakým způsobem znevýhodňují, tak aby dokázala řešit ty nerovnosti v přístupu ke vzdělávání a nerovnosti v těch vzdělávacích šancích. Čili potřebujeme školy posouvat k tomu, aby se staly učícími se organizacemi, které dokáží reagovat na potřeby svých žáků a komunit. A takové školy samozřejmě potřebují, jak už tady zaznělo, ty vynikající lídry, to znamená skvěle připravené ředitele, kteří mají dostatek času na svoji řídící práci, potřebují dostatek motivovaných a dobře připravených učitelů, takových, kteří jsou spokojeni, kteří vydrží v té profesi a dovedou vytvářet pro svoje heterogenní třídy dostatečně rozvrstvené příležitosti k učení tak, aby děti skutečně, všechny děti mohly nějakým způsobem prospívat a růst v té výuce. A stejně tak ty školy potřebují další pedagogický, ale i nepedagogický personál tak, aby mohli fungovat hladce a řešit, tak jak už tady zaznělo, nejrůznější potřeby, které se v tom místě v té dané škole objevují. Na to, aby to školy zvládly, potřebují nějaký ucelený systém podpory. My jsme
v té skupině ten ucelený systém podpory rozdělili do takových 6 oblastí a já bych je teď postupně představila. Začínáme u ředitele, protože se domníváme, že skutečně ředitel je tou klíčovou postavou, která bude ovlivňovat nebo ovlivňuje a bude ovlivňovat kvalitu pedagogické práce školy jako celku. A možná, že jste zaznamenali studii, která byla uvolněna v tomto týdnu a má takový charakteristický název Mezinárodní srovnání ředitelů České administrativní inferno. Promiňte, ten název zní dramaticky, ale možná, že docela dobře dokresluje tu realitu, kterou máme. Ukazují to jak mezinárodní data, tak i další v Čechách realizované výzkumy nebo i průzkum realizovaný samotnou asociací ředitelů základních škol. Naši ředitelé prostě nemají čas na pedagogickou práci, protože příliš mnoho času věnují té práci administrativní. Na samotnou pedagogickou práci vedení svých kolegů jim zůstává zhruba 15%. 10 až 15% se objevuje ve všech těch materiálech. Takže první věc je snížit jejich nepedagogickou zátěž, aby skutečně mohli dělat to, co dělat mají. Další problém, kterému čelíme, který je už dneska realitou, je to, že možná i vzhledem k tomu administrativnímu vytížení a odchýlení se od té původně pedagogické vize toho, co to je řídit školu, se stále snižuje zájem o tyto pozice a v tuhle chvíli máme vlastně nedostatek kandidátů. Je potřeba se podívat znovu na ten systém výběru a samozřejmě nějakým způsobem upravovat tu pozici tak, aby nejenom jsme si dokázali vybrat z těch dobrých kandidátů, ale také, aby těch kandidátů se skutečně dostatek objevil. To znamená, abychom ten zájem o ty pozice dokázali zvýšit tím, že zvýšíme atraktivnost té práce. Zase zpátky se vrátíme k té původní pedagogické vizi. A často nám učitelé a ředitelé na tom setkávání říkali, že pro samotný pedagogický leadership, pro to vedení toho pedagogického týmu, pro utváření klimatu ve škole, pro sledování výsledku a hledání cest, jak je zlepšit, nemají dostatečnou oporu. To znamená, že dalším nezbytným opatřením, které bychom měli realizovat v dohledné době, abychom posílili ředitele, je připravit dostatečně širokou a modulární nabídku vzdělávání právě v oblasti pedagogického leadershipu. Jak se to dělá? Jak na to? Takže to je ta první oblast. A teď už se začíná objevovat oblast druhá, a tu jsme pro stručnost nazvali zlepšení podmínek pro pedagogickou práci školy. A samozřejmě, že tam patří ty finanční otázky, tak ty já si dovolím teď v tom přehledu pominout, ale samozřejmě to zajištění dostatečných prostředků skutečně je často uváděno jako jedna z nejvýznamnějších překážek, nebo nedostatečný rozpočet je uváděn často jako jedna z nejvýznamnějších překážek v tom, aby školy mohly skutečně kvalitně realizovat svoji práci. Ale to ponechme stranou, o tom už řeč byla. Pojďme se dívat na další specifičtější opatření, která by měla pomoci školám k tomu, aby mohly fungovat v podmínkách, které vůbec umožňují tu kvalitní práci. Už tady zaznělo od mých kolegů, že některé školy pracují ve zvláště obtížných podmínkách, a tak jedním z těch opatření by mělo být i to skutečně vytvořit funkční systém podpory těchto škol, tak abychom tam, kde je to zapotřebí, tam, kde je začleněno více znevýhodněných žáků, nebo tam, kde je nedostatek učitelů, byly dostatečné stimulující nástroje, které umožní tyto situace řešit. Souvisí to i s tím, nebo do té oblasti problému spadá patrně i to, že školy často říkají, že pociťují palčivě nedostatek toho podpůrného personálu, toho poradenského systému, ale i dalších pedagogických pracovníků. A už moji kolegové říkali, že problém je možná i v tom, jakým způsobem jsou ty pozice vymezeny, jak je nabízena profesní perspektiva lidem, kteří by na těchto pozicích mohli působit. Protože z analýzy společného vzdělávání se ukazuje, že nám chybí řádově kolem 2000 školních psychologů a zhruba tisícovka nebo 1200 speciálních pedagogů. To znamená, že ten systém skutečně dosud nefunguje tak, jak by fungovat měl, aby učitelé, ředitelé dokázali operativně řešit problémy svých
žáků tak, aby vyrovnávali jejich vzdělávací příležitosti. Další moment, který jsme vypíchli, je, že je možná čas udělat nebo vrátit se k systematizaci pedagogických činností školy a promyslet je do té míry, že budeme schopni nabídnout i metodickou podporu pro jejich vykonávání a podívat se na financování těchto činností tak, aby ta škola skutečně mohla dělat to, co cítí, že je potřebné pro to, aby dosahovala toho vyrovnávání těch vzdělávacích šancí. A několikrát se nám v těch setkáváních s vámi nebo s řediteli základních škol objevovalo to, že školy potřebují zpětnou vazbu, která jim pomůže růst, to znamená jednak dostatečnou zpětnou vazbu, ale zejména formativní zpětnou vazbu. A zároveň se tam objevovalo to, že reagovat na problémy je zapotřebí poměrně rychle, takže tak, jak ještě zazní v tom posledním příspěvku té strategické linii číslo 3, musíme hledat nástroje, možnosti řízení, které takovou operativní, soustředěnou podporu škole, která se ocitla v problémech a potřebuje skutečně podpořit, tak jak takovou školu v tom území nabídnout. Tak teď jsem představila druhou oblast a dovolte mi přejít ke třetí. Tu třetí zase pro jednoduchost a krátkost jsme nazvali popis standardů kvality vzdělávání. A jedná se samozřejmě o profesní standardy, to nás asi hned všechny napadne, ale možná je čas i na to, abychom se zamýšleli nad standardy kvality výuky, právě proto, abychom dokázali i veřejnosti komunikovat, jak práce ve školách vypadá, jak by vypadat měla a co všechno taková kvalita výuky potřebuje. Čili první konkrétní krok, který navrhujeme, je popsat kompetenční standardy práce učitele, ředitele, tak, aby bylo zřejmé, jasné, jak pracuje, co všechno musí zvládnout a aby se to stalo možná i nástrojem jisté popularizace toho, v jakých podmínkách a s jakými problémy se učitelé a ředitelé potýkají a jaké kvality k tomu musí mít, aby je zvládli. Další bod zdůrazňuje to, že se musíme dívat na stávání se učitelem jako na nějaké kontinuum. Učitelem a dobrým učitelem se nestaneme v jednom okamžiku, je to dlouhá cesta od toho začátku, kdy se začneme rozhlížet po nějakém přípravném vzdělávání. Po přípravném vzdělávání následuje uvádění do profese a nakonec další vzdělávání v průběhu celé té profesní dráhy. Takto bychom se na tu profesionalizaci měli dívat a takto bychom měli taky reagovat ve chvíli, kdy do té profesní cesty nějak intervenujeme, například tím, že připravujeme nebo upravujeme systém dalšího vzdělávání. Ten systém dalšího vzdělávání bychom měli navázat na myšlenku, která byla obsažena v tom neúspěšném návrhu kariérního systému, a sice rozvoj profesních učitelských kompetencí, tak, aby tam byl nějaký progres, aby tam byl nějaký profesní růst a aby to byla perspektiva, která je pro učitele lákavá a zároveň mají dostatek podpory pro to, aby po té cestě mohli jít. Čtvrtou oblastí navrhovaných opatření je úprava přípravného vzdělávání učitelů. O tom se v poslední době hodně mluvilo, že fakulty, které připravují učitele, to možná nedělají tak dobře, jak bychom si přáli. Možná je ten problém i v tom, že nejsme zatím schopni jednoznačně komunikovat, jak má takový profil absolventa vypadat. Nemám teď na mysli ve smyslu nějakých strukturních složek přípravy, to máme jako rámcovou koncepci, ale bohužel nejsme schopni pojmenovat ty kompetence, nejsme schopni říct, jaké jsou cesty k jejich rozvíjení a jak bychom měli ověřovat, že absolvent toho přípravného vzdělávání jich dosáhl. Další věc, která s tím souvisí, je to, že rezortní pedagogické školství má svoje specifika a ty bychom měli promítnout do řízení těchto fakult, i když chápu, že ta situace je složitá vzhledem poměrně velké autonomii vysokých škol, ale možná, že právě ta cesta standardizace absolventa by nějakým způsobem mohla pomoci, ale stejně tak mohou napomoci i určité nástroje řízení, financování vysokých škol a stimulace pedagogického výzkumu, kterým v současné době v České republice není v nejlepší formě. Předposlední oblastí je potom připomenutí, že se musíme starat o transparentní systém těch kvalifikačních cest.
Realita je taková, že učitelů nám chybí víc, než jsme předpokládali. V interní zprávě ministerstva z roku 2017 se prognózovalo, že do roku řádově 27 bude chybět asi 4,5 tisíce učitelů, ale už ve zprávě z roku 2019 z letošního jara se ukázalo, že nám chybí 6 tisíc úvazků a pokud se díváme maličko dopředu, v tom krátkodobém horizontu, tak nám bude chybět nějakých 11 tisíc nebo 11 800 úvazků. To znamená, že ten nedostatek učitelů se akceleruje nebo zrychluje nárůst toho nedostatku a z toho důvodu potřebujeme více cest k té kvalifikaci učitele, ale potřebujeme, aby ten systém různých cest byl transparentní, aby byl srozumitelný a aby zejména bránil deprofesionalizaci, abychom se neuchylovali ke krátkodobým krizovým řešením, která nebudou koncepční, to znamená, musíme dbát na tu profesní zdatnost absolventů různých cest, které vedou ke kvalifikaci učitele, tím, že nějakým způsobem budeme sledovat obsah toho tradičního přípravného nebo doplňujícího pedagogického studia. To ale nestačí, k tomu potřebujeme ještě takové další profesní vzdělávání, které případné disproporce pomůže doladit a umožní všem učitelům, aby v průběhu své profesní cesty dosáhli všech kompetencí, které potřebují pro to, aby dokázali řešit problémy, o kterých tady byla řeč, to znamená vyrovnávat nerovnosti ve vzdělávacích šancích svých žáků a posouvat způsob a formy vzdělávání tak, aby směřovali k tomu uskutečňování těch žádoucích představ o tom, jak by měli potom vypadat absolventi našich škol. A poslední, šestá oblast, je nazvaná dotvoření uceleného stabilního systému profesní podpory. Dostáváme se už k samotnému učiteli a ráda bych tady zdůraznila to, že se shodujeme na tom, že ta správná profesní podpora, to další profesní vzdělávání a profesní podpora jednotlivého učitele se zase zpátky vrací k tomu pedagogickému týmu. Takže to, co potřebujeme podpořit, je vzájemné učení učitelů, protože učitelé jsou nejenom ti, kdo se vzdělávají, ale také ti, kteří produkují ty znalosti o tom, co ve školách probíhá. Takže vzdělávání celých týmů, vzájemné učení a vzájemná profesní podpora. Další palčivý moment, na který je potřeba zaměřit pozornost, je uvádění do profese, protože se podle nejrůznějších výzkumů ukazuje, že jenom asi v 10% případů je ten systém funkční. Potřebujeme podpořit tu proměnu škol, tak jak tady zaznělo. To znamená slaďovat ty dvě věci, vzdělávání ředitelů a podporu ředitelů v tom pedagogickém vedení a zároveň doplnit i adekvátním vzděláváním celých pedagogických týmů. A poslední bod, který mám na srdci, je podpořit učitele ve zvládání profesní zátěže, protože zase se ukazuje, že ta situace u nás je poměrně vyhrocená, zatímco v mezinárodním porovnávání zhruba asi 20% učitelů je ohroženo vyhoření. V našich podmínkách se to pohybuje někde kolem 50%, takže je to velmi palčivý problém, pro který v tom systému musíme najít podmínky, jak se s ním popasovat. V detailu to uvádíme v té naší zprávě, ať už je to formou toho poradenského systému nebo nejrůznějšími formami další profesní podpory. Takže tolik za strategickou linii číslo 2. Tak. Dá se říci, že panem profesorem Vestrým to začalo a jim také ty prezentace de facto skončí. A pak už bude konečně prostor na diskuzi a poprosím ještě jednou pana profesora Veselého na téma zvyšování odborných kapacit, důvěry a vzájemné spolupráce. Tak dobré odpoledne, ještě jednou už jsem tady zase, ale slibuju, že naposledy. Jak jsem tam poslouchal kolegy, tak jsem si trošku říkal, že kážeme vodu a pijeme víno. Pořád říkáme, jak nemáme přetěžovat naše žáky a studenty a potom na vás navalíme takových informací. Tak já se to pokusím dělat trošku jinak, i když to téma, které budu prezentovat, je taky moje srdeční záležitost a dokázal bych asi po něm hovořit dlouhé hodiny, tak já to zkrátím vlastně jenom na tu nejpodstatnější informaci, kterou mám na srdci.
Chci říct, že to téma SL3, jak to zkráceně nazýváme, tak zkráceně tomu říkáme zřízení vzdělávací soustavy, ale záměrně jsme tohoto tak neoznačili, protože to by mohlo naznačovat, že se to týká pouze ministerstva nebo krajů, a tak tomu rozhodně není. Těch témat, které se pod tím SL3 skrývají, je celá řada. Část problémů s tím pochopitelně souvisí s faktem, že Česká republika je zemí s jedním z nejvíce decentralizovaných řízením školství vůbec na světě. A tato vysoká míra autonomie bezesporu přináší celou řadu výhod a v zásadě považujeme za pozitivní věc. Přináší ovšem také celou řadu problémů, mnoho z nich tady bylo zmíněno. Jednak je to přetíženost ředitelů a učitelů mnoha úkoly, růst rozdílu mezi školami, regiony a také obtížnou komunikaci mezi množstvím aktérů a především mezi centrem a samotnými školami. Tam dochází potom někdy k absurdním situacím, kdy vlastně ministerstvo něco chce implementovat a ani nemá žádné pořádné kanály, jak vlastně to komunikovat dolů na to, aby to realizovalo. Tak asi největším problémem, který chci zmínit, je právě ta fragmentace odborných a podporných kapacit v územích, a to zejména v případě, že zřizovatel zřizuje pouze jednu jedinou školu. Jak už jsem říkal, ta propast mezi tím centrem a těmi školami je obrovská. Pochopitelně tam máme zřizovatele, a tak já jsem záviděl trošku kolegům, že mají takové hezké, pěkné grafy, hezká čísla. U mě to nebylo, tak jsem se aspoň nechal spočítat, jak je to s těmi našimi zřizovateli. Tak jenom chci říct, že v České republice tady máme 4172 základních škol, které jsou zřizovány 2560 různými zřizovateli, tedy samozřejmě různými městy a obcemi. To znamená, že 2239 zřizuje pouze jednu jedinou školu. To znamená, více jak polovina škol, které máme, je zřizována zřizovatelem, který zřizuje pouze jednu jedinou školu. Tak to je současný stav v České republice. Pokud bychom brali jako nějaké takové orientační číslo, že třeba pět, že pokud zřizovatel zřizuje pět a více škol, že to je aspoň nějaká míra zřizovaných škol, kdy ten zřizovatel si může vytvářet nějaké kapacity, třeba metodické nebo i technické, tak takových zřizovatelů v Čechách nebo v České republice je pouze 100, pochopitelně větších měst. Ale to je jenom tak na okraj. A těch problémů, které jsme identifikovali k tomuto tématu, byla celá řada. Je to přetíženost administrativní úkony, je to dobře známý evergreen, ale určitě je na čase s tím něco dělat, byť víme, že ta byrokracie často nepochází jenom z rezortu školství. Ale ten formalismus, který máme v systému, často vytváříme sami, tedy aspoň pokud hovořím třeba o vysokých školách. Tak často se zaměřujeme na správné vyplňování papíru, spíše než na zlepšení výuky, a přitom víme, že pokud chceme zlepšit to vzdělávání, tak v první řadě musíme pochopitelně postavit do centra tu samotnou výuku v každé jednotlivé třídě. Velkým problémem, taky to všichni víme, je nedostatek vzájemné důvěry, respektu a komunikace mezi aktéry, což je věc, která se lehce říká, lehce popisuje a těžko se s tím něco dělá. Ono se to lehce napíše do strategie, můžeme tam napsat, je třeba zvyšovat důvěru, ale zůstane to, jak říkal pan ministr, zůstane to na papíře. Velmi těžko se hledají nějaká opatření, které by přispěly k lepší komunikaci, k lepší důvěře, nicméně určitě bychom se o to měli pokusit. Těch řešení v rámci této strategické linie, které navrhujeme, více, je tam několik konkrétních opatření. S tím já zmíním pouze jedno, které bylo nejvíce diskutované a které vlastně v našich diskuzích získalo možná až překvapivě vysokou podporu, a to je to opatření, nazývám zatím pracovně jako střední článek podpory. Určitě se taky tomu bude nějaká diskuze, na kterou se těším. V podstatě jde o to, že si představujeme, že by měl vzniknout nějaký postupně a pilotně nějaký střední článek státní správy, nejspíše na úrovni okresů. Jehož úkolem by právě bylo přemosťovat ten rozpor, který teďka máme mezi školami a centrem. Jejím úkolem by byla nějaká metodická podpora školám na daném území, poskytování dalších aktuálních informací, právní poradenství, zprostředkování komunikace, podpora kooperace, sdílení zkušeností, tedy minimálně v této fázi tomu říkáme střední článek podpory, nikoli střední článek řízení, a chci přesně říct, teda chci upřesnit, že nemáme na mysli návrat školských úřadů. Na druhou stranu v těch mnoha diskuzích se k tomu opakovaně vyjadřovalo celá řada lidí, že nějaké takové na té střední úrovni, že nám něco takového chybí, a je na tom poměrně vysoká shoda. Dle našeho názoru určitě je to velmi legitimní názor, ale domníváme se, že bylo by velmi nešťastné to zavádět centrálně a plošně. To mám velkou obavu, že by zase z toho vznikl nějaký moloch, takže pokud tato myšlenka má žít, tak se musí ověřit, že funguje. Tedy doporučujeme, aby byla postupně a pilotně ověřována s důrazem na to, aby skutečně pomáhala těm školám. A pokud to nepomáhá školám, tak to nemá v tom systému co dělat. To je jednoduchá premisa.
měly pomáhat školám v tom daném území ke zlepšování kvality a je důležité, aby tom působili respektovaně zkušení odborníci. To, co je naše noční můrově, že by se pora vytvořil nějaký byrokratický moloch a bylo by to odkladiště nějakých nepotřebných úředníků nebo učitelů, ředitelů, akademiků, to je jedno koho. Takže toho bychom určitě chtěli zabránit. A na druhé straně opravdu dobře fungující střední článek podpory si domníváme, že by mohl tomu systému velmi výrazně pomoci. Konec konců určitě by pomohl i samotné implementace té strategie, protože tam se opět dostáváme do velkého problému, pokud řekneme, máme pomáhat školám, aby učili kompetenčně, aby pomáhli rozvíjet gramotnost, aby se snižovaly nerovnosti, tak je zase otázka, kdo bude nositelem těchto úkolů. Protože to nemůže být ani ministerstvo v centru, ale zase těžko to můžeme chtít po jednotlivých zřizovatelích, což je zcela legitimní a těžko to můžeme chtít i po krajích jako takovýhle velký úkol ani dávat. Takže to se domníváme, že nezbytné, ale znovu opakuji, mělo by to být pilotně. Tak, to bylo, tam je celá řada dalších témat, ale já teď nebudu určitě zdržovat, jenom zmíním, že tam je třeba důležitost pedagogického výzkumu nebo výzkumu obecně v oblasti vzdělávání, tvorba získávání dat, aplikace těch dat, což je taky naše velká bolest. A potom pochopitelně, jak už jsem říkal, směřování k nějaké vyšší míře důvěry, komunikace a kooperace. Jak už jsem říkal, to nelze jednoduše nakázat, to musí být prostřednictvím každodenní práce, konkrétních opatření a konkrétních činů. Tak to bylo asi všechno, jenom pevně doufám, že právě i ta příprava těch hlavních směrů byla aspoň takový první střípek k budování té komunikace a té důvěry. Tak, děkuji.